já prostě to neovládám. To neumím. Ruce pro... nahoru. Jo, počkej, ruce nahoru. Tadá! Skoč. To je docela, bych bral nějaký takovýhle simulátor podobný ten jako terénní takovýhle, kde jezdíte na podobných cestách. A ne ten Spin Tires, nebo... A! No, tak myslel jsem, že zařadím nějaký akrobatický prvky, ale... Nebudem to přehánět, ne? No, ty kráso. Oj, kuj, spliat, suka. Kam to odbočujeme? Bych tady měl dávat pozor, protože za mnou jede trachta. Já se vám nevěnuju, čete, hned se vám pověnuju. Vydržte, vaše dotazy budou zodpovězeny. Teď se blížíme do cíle. Stopka, nestopka, jedem dál. Oh! Dole najdeš donate button. Já potřebuji jenom ten, ježiš, co to je, jo, pika. Potřebuji jenom procesor a vzhledem tomu, že mám starou základní desku, tak vlastně i tu a pak vlastně i paměti a case, case mám a zdroj mám taky, takže v pohodě, to nepotřebuji. Takže jenom procesor, základní desku. Vole, ne, proč jí sem taháš? Proč jí sem taháš? Takovou zrůdu. Běhá za ním. Pojď sem, učeš mě. Udělej mi copánky. Já musím do opravny. Jo, vidíš to, já mám poškození 39%, tak jo no. A já jsem v Brně, co dělám v Brně? Co na to nešáchu od té doby? Možná jsi jel do Vídně, to je jediný důvod, proč by někdo jel do... Omlouvám se všem Brňáku. Tohle nám, to bude ban tohle, to není možný jinak. Tady ty klasický americký nákladňáky, že jo? Něco tam psali, ale nějak jsem si to nepřečet. Asi, že se tady něco děje. Fuck me, aha, vedle. Tak nic. Ale zatím to jde dobře, jako. Server closed, the connection to connect again, restart game. Aha. Zatím to jde dobře, jo. Server je... Motor selhal. A nejde. Je ten slunečník neprůstřelný? Ano, stejně jako trička. Co dělá Jeřábková? Ghoste. A to jsem do tebe vkládal takové naděje dneska. A ty takhle? Se k tobě budu muset protěžit, no. Darlun je těhotná? Fakt? No jo. Se mnou.
Darlon je jako tvoje dítě, nebo... Jo, jako to je naše dítě a... Ty jsi ale humusty. Já za to nemůžu. Jsi byla pryč. Jsi šla ven za roh odběhnout, viděl? Jo. Tak ano. Budeme mít noučátka. Ha, já jsem na to přišel. Já jsem na to přišel, proč to hrajou samý Turci a Rusové. To oni se připravují na invazi do USA. A tohle to mají jako, znamená to už jde simulátor, že jo, tak simuluje tady krajinu americkou. Tak aby se zorientovali pak v Americe, když tam koule prolhaná. Teď říkala, že to nepoložím dneska. Oh, to je krásný. Pojď. Ještě takhle. Ještě z téhle strany. Jo. Hezky se natoč. Jo. Ano. Pojď. Hezky. Pojď. Jo, dobře. Jo, to je on. Jak to, že tam nic nehraje, ten nějaký ticho. Uj. Doufám, že nemá granát. Měl ho. Jo, takhle, takže... Ne. Prostě normálně přes tým spustíš a jsi ve hře. Huj! Huj! Ne, to jsem byl já. Jsem si tady zavadil. Levým tlačítkem jsem to všiml, že mám 13 nápoj. Jsi tu jediná žena? To je vlastně pravda. Je tu nějaká jiná žena? Slečna? Dívka? Dáma? Ptám se pro kamaráda, samozřejmě. ne, toto je... A hnedka, vole, se disconnectnul. Takže ty, než se vykecáš, prosím tě. Zachraň mě, agente. Zachráním tě asi, ty vole, tady. Musíš skočit na ní na hlavu. No, tak to. A blíst tam Y-nem. Teď. Ok. Zničí. Zbí to. Tak. Co jsem? Počkej. Co to tam, ten satan na tom rohu? To je ten hodně nízký na konec. Jo! Počkej, to by dáme tenhle hák a ona dostane tam ten hák, neboj. Na každou se tady dostane, prosím tě, jo? Máš tenhle hák a... Ty jsi spadla z háku? Tak pojď zpátky na hák, no, neboj. Neboj, to bude dobrý. Tak, holky. Užijte si to na háku. Sakra past. Můžeš to tak prožívat. Ne, do sklepa, já nechci do sklepa, já už budu hodný, já nechci. Ne, mami. Mami vede do sklepa. To zase trošku slabý. Dobrý den, já jsem tady na naštěvě, já bych si dala jedno kumpao s rýží, ano, děkuji, žádný rasismus, prosím nebanovat mě, děkuji, ano. Pič. Uj! Vedle jak ta jedle.
vedle, jak ta jedle. Ty vole. To oslepuješ, ty. Vedle, jak ta jedle. Vedle, jak ta jedle. Chytíme po francouzské vlně. Vítejte na 93,6 FM. Francouzské radio. FM. Track. Voyage, voyage. To když jsem byl malý chlapec, toto hrávali v rádiu. A když jsme jezdili večer, poslouchal jsem to. Nerozuměl jsem ani žádnému slovu. Ale melodie se mi líbila. Voyage, voyage. Voyage, voyage! Yeehaw!